čekají lidi jak pan první, pan poslední. Mazír, majstro, to štve. Ty žiješ a králuješ na věky věku. Amen. No tak jestli chceš, tak... No jo, no prostě šňupneš ty výpary, to tě otevře dýchací cesty. Zabereš to tě dokončí. Potom ty zbytečky vyšňupeš a to tě ještě nabustuje v další level dál, jako z biologického hlediska. To se nesmíš bát to! Já jsem se lekl strašně, já jsem nečekal, že to fakt funguje, jo. Pardon, to je těžký pro mě. Teď, rovnou. Vidíš to? Vidí to? Pár kapek nech. Dali to na to. Vyšňupej. Nebo prostě by nechal jako tady ty věci, jako ten vozík nebo šíl. Já teda mezi to Greater mix! Já teda mezi to Greater mix! Já teda mezi to Nicméně, na rovinu, ona to chtěla. Když chodí kluci s klukama. Já teda mezi to Je skoro půlnoc a z kostela zvon. Mi noc připomíná. A Jiří s Matějem. Je mi to líto. Nevím, Ječko. to mne serte. A všude kam přijdou. Ty vole, co to bylo? Přidžilská nechutnost. 17 je stav mysli. Zima. 17. Slováci to pochopili blbě. Bože. Jakože jsem černý, tak si se mnou nebudeš bavit. Ale začíná se chlastat. CJ, bychom? CJ? Knofolak. Ř. Začali byste odsud? Ř. Řak. Řeka. Řeka váha. Říkonín s řemenem. Řeřicha. Řeřicha se řepy. Tetřev potom přišel. Ersine, jestli to rozčuje, tak se to nemusí. Můžu to stát tím párem. Dobrý, teď to musíme tady. Co spolu měli, ona mu podržela. Ej, to je strašný výraz. Chceš to podržet? Prosím. Teď jsem zrovna vydročil svoji tlustou fuchtu. A kde je? Jo. Já se nadnesu na nějaký moralistický sračky a rád bych přišel ty pičoviny a dám si v klidu cigaretku, jo? Kde máš muže? Kde muže, ty Šáňo? Povstaňcu lížena. Happy New Year! Počkej, už to bylo odpustilo.
Takže to je ta plná ulice! To je ta celá ulice, Řekneme si tajně. Nabil jsem dobu, že Jiří po mně řekl chleba. Jsem si tím jistý, protože tohle na mě před chvílí přistálo. dělá, že neví vůbec! Přitom jenom voní, jo, žerou černý chleba. Musíš to se stříhat jako. Jediný, kdo tady má černý chleba, jste vy. Jste kurva. Co chceš? Já bych si chtěla vyčůrat. Čekej do vodu. Chceš si vyčerat? Asi jo. Ne, počkej, jenom zapověď pár otázek. Kde máš přítele? Vykvět můj kýtek s poupěte. Pomoz mi svaté, já na tu chvíli. Vezmeš kam? Mě nenatáčíte. Neporažený šalejník! No, já se s tím trochu hladově. Dobrý den. Vítáme vás ze studia Ultimate Fightu, kde se dnes večer utká Jirka versus Jirka. Oba borci se připravovali a jejich snaha je nesmírná, jejich tempo je vražedné a jejich síla je maximální. Věk 24 let a druhý Jirka je pouze o měsíc a 5 dní starší, takže má také 24 let. Jedinou výhodou Jirky je váha 100 kg. Utká se proti 51-kilovému borci. Zeptáme se našeho experta na ultimátní souboje. Ersine, jak to vidíš? Já doufám jako fanoušek, že oba borci podají strhující výkon Tome a těším se na velice dobrý a vyrovnaný zápas. Stejně jako ty doufají i fanoušci. Podíváme se na reakce fanoušků před zápasem. Já jsem se teda přišel s borcema podívat, mě jedno, kdo je na paní kvártímu hudbu. Kostiřez, Kostilám, bude to zápas století, kámo. Kostiřez nedá Kostilamovi nebo Kostilam nadal Kostiřezovi, je to úplně jedno. Bude to prostě hrubý. Mimo reakce fanoušků víme, že před zápasem panovala velmi nepříjemná atmosféra mezi oběma borci a podíváme se i na toto. Ty jsi prostě násilný dokáč. Ben nejde. Co se děje přímo v tuto chvíli před zápasovou arénou, to nám řekne naše reportérka Leona Rubinová. Dobrý den, vítá vás Leona Rubinová. Chtěla bych vás upozornit, že za chvíli začne strhující, naprosto strašně napínavý zápas CJ versus Jiří. A rádi bychom se zeptali, co si o tom myslí kolem jdoucí procházející. Dobrý den. Jak se těšíte na dnešní strhující zápas Jiří versus Jiří? Cože? To je dneska? No, Pane bože. Děkuji za slovo, Leono, a nyní se zeptáme na poslední slovo našeho předzápasového experta. Ersine? Tomáši, váha těchto dvou borců. Uvidíme, zdali větší a tlustější člověk. Zda váha převáží mršnost a hbitost tohoto zdatného mladíka. Děkuji. Tak takhle to vidí expert, ale jak to dopadne ve skutečnosti se dozvíme za pár okamžiků v Ultimate Fightu! Jde toho vevnitř, venku zničit ty dveře. Venku. Šetřete si síly v klidu, namasírujte se. Jedem. Dobrý. Víš, tak pořádně ty rolůčky. 3, 2, 1, teď. Pojď. No, já se hodím už teď. Kostiřez dává na prdel Kostilamovi. Tak pořádně, ale... Já nevím, kdo tancuje hůř. Kdo nepůjde názvem, ten prohrál. Lili, ty to znáš, tak řekni, kdo tancuje hůř. Je to úplně jasný, kdo nepůjde... Zahoď mu to, teď. A co odpoví Jirka?
Odpověď. Jo. A teď Jirka musí překonat. Jirka překonat Jirku, pojďte. Teď ale už, jo? Chceme vidět nějaký flow,